Neurologické oddělení nemocnice Rudolfa a Stefanie v Benešově poskytuje služby přímové ambulance a lůžkové části nepřetržitě. Zajišťuje diagnostiku a léčbu akutních a chronických stavů při onemocnění nervové soustavy. Poskytuje také poradenské služby pro ostatní oddělení nemocnice Rudolfa a Stefanie v Benešově. Pane primáři, představte divákům neurologické oddělení nemocnice Rudolfa a Stefanie v Benešově. Historie neurologického oddělení sahá do poloviny minulého století, ale novodobá historie se vlastně počítá až od roku 89-90, kdy se neurologické oddělení pod vedením paní primářky Horálkové přestěhovalo z Azilu ve Vlašimi do této budovy, která vlastně bude asi poslední postavenou budovou v akci Z. A od té doby samozřejmě trochu chátrala díky rekonstrukci, která proběhla v loňském roce, která se podařila teda i díky podpoře středočeského kraje. Máme zateplené, zateplený plášť a nová okna. Z jakých částí je složeno neurologické oddělení? Neurologické oddělení má standardní lůžkovou část. Máme 28 lůžek a dva, dvě nadstandardní pokoje. A z toho ještě čtyři lůžka jsou vlastně akutní monitorovaná, na kterých jsme schopni poskytnout péči akutním neurologickým onemocněním, tedy především mozkovým příhodám pacientům s mozkovými příhodami a Třeba záchvatový týmy stavy. Na to navazuje moje další otázka. S jakými obtížemi se u vás pacienti léčí? Na našem udělení poskytujeme vlastně péči pacientům s celou šíří neurologických onemocnění. Hlavní část tvoří pacienti s cévními mozkovými příhodami, tu druhou menší pacienti s vertebrogenními, algickými a kořenovými syndromy, ale staráme se i o pacienty se záchvatovými onemocněními, poruchami vědomí, epilepsií, parkinsonským syndromem, bolestmi hlavy, v podstatě o celou šíři té neurologické problematiky. Pane primáři, vy jste zmínil, že máte lůžková oddělení. Je na vašem oddělení i ambulance? Máme samozřejmě ambulanci, bez té by to nešlo. jednak tedy máme standardní příjmovou ambulanci a ambulanci pro obědné pacienty a pak teda specializované ambulance, což je tedy, jak jsme již o tom mluvili, EG laboratoř, kde se zabýváme především tedy diagnostikou těch poruch vědomí a záchvatovitých stavů, elektromiografickou laboratoř, která slouží k diagnostice nervosovolových onemocnění, a rozlišení teda topiky léze v případě ochrnutí a laboratoř teda ultrazvukové diagnostiky, kde jsme schopni teda diagnostikovat zúžení přívodných tepen mozkových a pak teda samozřejmě zařídit následnou léčbu. Myslím, i jako jedna z mála nemocnic máme dětskou neurologickou ambulancí, která vlastně ve spolupráci s námi a a tady dětským udělením řeší případy u pacientů tedy mladistvých a do 18 let v převážně většině případů to jsou bolesti hlavy. Pane primáři, ošetřujete pouze pacienty z Benešovska? Samozřejmě, že ne, i když pacienti z Benešovska tvoří hlavní část našich pacientů, ale často se staráme i o pacienty z okrajových částí Prahy, Prahy východ, Prahy západ, i díky tomu, že ta dojezdová vzdálenost a časy jsou kratší než do nějaké pražské nemocnice.